No a tak nezvažoval jste, že byste tam zkusil politiku? No já to vůbec. Proč ne? No, mohlo se to říkat, nestrkej nos tam, kam nemáš, no tak ho držím doma. Já vím, ale to se, no tak budete pořád doma? No jako mezi týma svýma, že jo, ne, jako. Nechci, aby mi někdo řekl, nebo abych já někomu řekl, že je rasisticky zaujatý proti nám bílým Romům, že jo. Ne, to já nemyslel. Já myslel, že byste dělal politiku, že byste byl prostě normální papaláš, klasický. No a tím by to právě skončilo, právě rychle by to skončilo, protože teď jsem něco zahrál, no. Že jsem trošku nahoru a už je to špatně, takže a teď ještě by byl nějaký politik, no tak to už je... Ne, to byste si pokazil, to máte pravdu. To už si pokazil, no. To byste si pokazil, dejte si. Můžu? No, můžete, to byste si pokazil, to máte pravdu, no tak taky, na vás. A to je dobrý, ale. Je. Přitom tam není alkohol, ale je to dobrý. Jo. Je, no. Učíte se Používám to. Používám manželku na to, aby byla třeba, nevím. Aby vás vyzkoušela. Cenu, že jo, takže říkám, ty budeš Martin Hoffman, ale já jsem... No, že vám Franka. Dělá partnera, jako tak, jo. No, to děláte výborně. Takže se to naučím a dobro to. No, jak jste, no, zpíváte určitě dobře. Zpívat? No. No, to nevím, jestli zpívám dobře. Si neumím představit, že byste nespíval dobře. No, já nejsem zpěvák. A jak to víte, vy jste někde zpíval? No a nevím, jestli jsem někde. Jako doma, myslíte, no. Jo, tak to asi zaspívám, že jo, doma. No ne, ale že to byste měl jako další devizu, kdybyste ještě zpíval. Jo. Tak herec, který ještě zpívá, byste mohl hrát i v muzikálech a všechno. No, to by musel být romský muzikály. Jak jste na to přišel? Protože já zpívám jenom romský. A to byste se naučil, ne? Jo, tak asi jo, no. No tak proč byste se to nenaučil, když se naučíte text, tak se naučíte... No všechno se dá naučit. Tak se naučíte text písničky taky. Ano, určitě. No ale tak vy máte takovou tu šanci být ten jedinečný typ, který ho pak chtějí všude, když potřebují takový typ, že jo? Rozumíte, tam najednou máte malou konkurenci v tom svým postu, jako. No. To by byla vaše výhoda. Už je? Já jo. No? Takže mám začít zpívat, teda. Takhle, nemusíte tady teď hned, ale přemýšlejte o tom. Jak jste na tom s tancem? Dobře. Dobře? Dobře. Čili to máme z krku, tanec máte? Ano. Člověče, vy jste všestranně vybavený pro muzika. No? No víte, ani jsem to nevěděl. No, ale tak ono je to trochu jiný. Zas v divadle to bude trochu jiný než to filmování, ale třeba vám taky něco nabídnou. Zkusil byste to? Určitě bych to zkusil. Jo. Nebojím se ničeho. Ona si to pak pustí na webu, když tak. No. No. Ne, tak tohle je hnusný a člověk si myslí, že třeba si tohle už dneska nikdo nedovolí, tak pořád. Je to pořád, no ale to je tady u těch starých lidí, protože jo. Oni vždycky budou prudit tyhle ty starší lidi, protože... A mladší jsou lepší? Mladší? No. No já nevím. No tak co si myslíte vy, že by se tak jako mělo udělat, aby se to zlepšilo? Podle vás nemyslím, jako, že by to bylo všechno hned. Nic, aby začali mít lidi rozum. Jo, no to je teda náročný požadavek. Všichni jsme se narodili tady, ne? Takže. No to máte pravdu, ne, ale já si myslím třeba tak, když nemají ty lidi práci, tak je to blbý. Oni jim zase často ji nedají, protože jsou Romové, že jo, tak samozřejmě. Nemají důvěru nebo co. A zase přiznejme si, někdy ty Romové se na to vykašlou, ale tam nepřijdou, takže jo, pak tak... se řekne, že všichni Romové jsou. Jako neříkám, že jsme všichni ty nejlepší, jo. No. Mají, třeba taky mají, jsou lidi, kteří mají taky svoji pravdu, že jo. No jo. Já se nezastávám tady těch právě, já se zastávám těch prostě, kteří fakt chtějí žít normálně, jo. Ale tyhle ty lidi, co jsou tyhle ty prudiví, jim prostě tu šanci nedají. Nedají. Takže takhle. No ale tak o to víc je teď cený, že máte takovýhle úspěch, protože je vidět, no. Jak můžete být dobrý herci taky. No a vy byste té popularity a toho, že vás lidi obdivují a mají rádi, v tomhle mohl trochu využít. Trochu. Nesmíte moc, protože pak budete vypadat jako Magor, ale trochu. A i v tom působení na ty svoje lidi v tom okolí, no? Jo, jako tak lidi mě berou takhle u nás. Jo, protože to je přece i pro ně dobrá zpráva, ne? Je, no právě proto, že si říkám, když jsem v tom Chomutově, žiju tam a jsem Chomutovák, narodil jsem se tam, tak je prakticky reprezentuju, ne? A je jedno, jestli jsem černý nebo bílej. No. Takže jsou, u nás jsou lidi v pohodě se jako v tomhle, jako, jo. Že mě poznávají i u nás, že jo, takhle, takže...
se mnou fotí tohle, takže to je takový skvělý, ta chvilka, že jo? Ta chvilka, no. Ano. Dokud neskončí ten seriál a potom... Ne, to nebude potom, ale to si tak nemyslete, tak třeba to trošku opadne, ale tak vy budete hrát třeba další role. No, určitě jo. No, určitě, jo. Vy budete herec prostě. Ano. No, a bude Zdeněk Godla, herec Chomutova. Ano. No, ale je to příklad pro ostatní, že to jde, teda je pravda, musel jste mít kliku, že jo? Ano. Že jste šel s těma lopatama zrovna, když ano. Dělali. Samozřejmě. Stačilo málo, kdybyste přinesl 4 hodiny později, tak... Jste nehrál. Začalo o čtvrt hodiny později, to je pravda, no. Cože? Začalo o čtvrt hodiny později, no, a bylo po všem, že jo. Takže tady vidíte, že to je štěstí prostě, když máte lopaty, nebo i když děláte jakoukoliv práci. Když děláte, že to je klika. A když nemáte práci, tak je dobrý aspoň chodit s lopatama, tak. Někam je vodu. No. Víc si vez tu reflexní, jako když že si reflexní, vez tu lopaty a dívat se, jestli není casting. Hledat to. No tak pořád lepší, než být bez šance, že jo? No samozřejmě. No. Ale podívejte, není to tak dlouho, co jsem čet, že nějaký vězeň si stěžoval, že neměl veganskou stravu a stát uznal, že byl krácený na svých lidských právech, tak dostal nějaký odškodnění. Čili já jsem pochopil, že vězení je vlastně jenom taková jako ozdravovna dočasná, že už to není to, co to asi bývalo. Já nevím za vás, jestli jste vyměl veganskou stavu, tak vy nejste vegan hlavně, ale... Nejsem vegan, nejsem... Ne, ale že to dneska asi není už takový pojem, jako to býval, víte? Není, určitě ne. Teď si můžou vybrat, teď si můžou zavolat domů. Že jo? Jo? Já na to někdy koukám a říkám si, to ani nevypadá jako vězení. Ne, to není vězení, to je hotel. Hotel takovej. Hotel zadarmo. Hotel zadarmo, nebo takový... Starší tříhvězdičkový hotel, tak, no. Dneska už by to třeba bylo slabší pro turisty, ale akorát, že... na ten dlouhodobý pobyt to furt jde. Takže je to podporovaný státem, takže to, no. To je... A vy jste byl ještě v klasickém vězení jako? No, v normálním vězení jsem byl. Že... No ne, vy jste ještě nemohl mobil a tak? Ne, to tam neexistovalo. Mobily ještě za mě nebyly, když jsem šel. Oni nebyli. Tak vy jste seděl v blbý době. No. Špatná doba. Tak, no ne, ale... Zhořil jiný. Cože? Já jsem zažil asi jiný druh žen, protože jo. V mojím okolí bylo, že vždycky, když jsme šli na to, takže oni chtěli to... Jako na těch diskotékách, myslím, že jo. Chlap tam přijde a tam jdu, tak když tam půjdu sám, tak tam půjdu na lov. Na lov? No jasný, budu si tam vybírat nějaký ty pěkný ženský, musí to špinavý tělko, že jo. A proč špinavý? No protože potom ženský jdou. To mě pak ukážete, kde to je, ten flek. No, ale myslím, že Anna by to neskáněla, jako, ne. Že to není tenhle případ. Ne, ale já jsem se právě chtěl zrušit, tak oni můžou být i dotěrný potom, že píšou a tohle a takový. A... Jo, stává se to, no, tak samozřejmě... Je s tím agenda, ne? No, tak oni píšou, já občas odpovím, ale spíš ne, takže pak je to rychle uzavřený, no. Jo. Když napíšou, já neodpovím, tak oni napíšou znova, já znova neodpovím a... Pak to třeba vzdají. Pak jsou takový případy, který to nevzdají a mají pocit, že když třeba na tom mým Instagramu sdílím nějaký věci, fotky, videa ze svého života, z práce, co dělám, tak oni mají pocit, že mě jako znají. No a pak mi je. Píšou jako, čau Ani, prosím tě, nepůjdeme na kafe, já bych no. Si s tebou hrozně rád pokecal. Já vůbec nevím, o koho jde. A ty lidi no, mají pocit... Ale tak jste mu dávala průběžně informace? No ale ne jemu, že jo. Já jsem dávala... Komu teda? Republice, ne, přímo jemu. Já bym, ale republika vám nezavolá, že chce na kafe. Ale tak já nemám sociální sítě k tomu, abych lovila chlapy. Já vím, ale je to sociální síť, tak lovíte. Je to síť. A proč teda zrovna mluvíte o něm? No, hele, už to mluvíte. O kom? No, o něm. Ten... O něm? Co vás zval na kafe, ne? Těch je spoustu, těch je víc, co mě zval na kafe. No a počkejte. Ale... A on požádá, že bych chtěl na kafe, vy říkáte, ty ne, ty taky ne, teď znova ne. A pak vidíte, že pětkrát už jste mu řekla ne. No tak já už... To vám není líto? Já už pak neodpovídám, to nemá smysl. Vůbec, no. Čili začíná ta jiračka. No ale oni to vzdají, fakt oni dneska ty chlapy vůbec nemají takový to, že by jako měli dobývat tu ženskou. Já vím, ale on bude 3 neděle psát, prostě. Ne, oni napíšou 2x během 3 dnů a pak to vzdají. No skočí na jinou fotku a se tam. Čímž teda nedávám jako naději těm, co by mě měli dobývat, to ne, ale
Jako mělo by to tak být, podle mě. Jak dlouho byste chtěla, aby jako vám tam psal, než by se něčemu dobrá? Já se nechci s nikým seznamovat přes sociální sítě. Nechcete. Tím bych asi začala tuto debatu. Dobře, kdyby náhodou vás někdo zaujal, to znamená, že byste si řekla tenhle zajímavý. Což může být jenom vizuální dojem, jiný tam nelze dosáhnout. Tak i to se mi už stalo, jakože jsem se třeba s někým seznámila přes... No, tak vidíte. Ale to bylo jako, že jsem toho člověka znala, že jsem o něm věděla, kdo to je. A pak jsme se jenom jako spojili skrze ten Instagram. No to tady nebudeme dopovědět. Ale... to jsem nemyslela ani jak jinak, než to by mělo. Jemu se vyplnilo ta představa, takže... Dobře. Vy jedete na sociálních sítích, Zdeňku? Já málo kdy. Málo kdy, jo. Já takhle holky nebalím, to je blbost. No to na co? Vy se vezmete to triko a jdete na tu diskotéku. Je špinavý tričko, tady to tílko, tak říkají, to je frajer. Určitě má práci. No ne, protože... tak to je ten starý klasický přímý kontakt prostě. No ano. No ale ta doba je dneska jinde. Že jo. Mm. A za druhý, on se takhle věnuje vám a ještě 10 jiným píše. To je pravda. No takhle to bývá na těch Facebookách a tady to, že jo. A je to problém podle mě v dnešních vztazích, že ty lidi mají strašně moc možností, jakože já teď s ním jak nějaká vztahová poradkyně. Ne, no to taky je, to máte pravdu. Jako... Dneska se říká, ten bez závazků, že jo, vztah. No, to jo. No. Znáte to? No znám určitě. Já ne. Bez závazků. Ano. Jo. No přijdete tady to... Se stane no, a se to všechno stane tady to a potom se rozloučíte a naschledanou. No. To ne, to přesně není tak. Dobrý. Vyskrava ale je to bez závazku, popsal to přesně. Ale no, já to tak nemám. Ne, ale že to je trendová věc. No, nebo asi hodně jo, ale já osobně si myslím, že to není dobrý. No není, no, ale je to jako trendová. Ale je to tak, je pak to je doba. Pak je přítelkyně s výhodami, přítel s výhodami, že jo. Kamarád s výhodami. Kamarád jo, jako, s výhodami, jasně. No. Oni kolem toho dělali vlny, ale já myslím, že... To jsou takový ty vlny, že média vytvoří tu vlnu a pak ji média sami zhodnotí a pak ji sami popíšou a pak ji sami uzavřou. Neřekla bych to líp. No, oni to všechno vytvoří, začnou psát, lidi jsou nespokojení, bo citujou 4 diváky, to můžete udělat u čehokoliv, ano. Kdykoliv. Jako napíšou, peklo, lidi se bouří a třeba se jí bouřilo víc a to je jedno, pak napíšou taková hrůza, udělají z toho aféru a pak to zase skončí. Ano. Ale, cože? Že jako před maminkou je zhodnout. Jo, že před maminkou to dělá. Ne. On se úplně rozářil, no. Ne, neučila jsem se moc dobře. A já jsem měl podezření, jestli jste nebyla šprtka, víte? Ne, to vůbec. To vůbec. Naopak, to mamka vždycky chodila pak leštit kliky v kabinetech, protože... No. To je její výraz, to není můj výraz, to mám převzatý. Ale musím říct, že dokud jsem neseděla na tomhle křesle, tak mě nikdy v životě nenapadlo, že by to mohlo být za to takhle. No nic, tak půjdeme dál. My to pak stejně krátíme, nebojte se. Ale, no a chtěla jste studovat něco, nebo máte v plánu něco takového? Já mám vystudovanou hereckou konzervatoř v Praze. No. Ale jestli pak maturitu a potom už jsem nechtěla na vejšku. Ne. Nebo zkoušela jsem dostat se na FAMU na produkci, ale spíš to byl takovej jako výkřik do tmy, protože jsem v záchvatu takového toho pomaturitního, jakože co teď? Aha, jo. Tak jsem se bála, jestli teda, když chci být herečka, tak jestli se mi to splní, jestli teda jo. Budou pořád ty role a jestli bych teda neměla mít nějakou tu vysokou školu, protože všichni sourozenci jsou právě takový jako vzorný a hrozně slušně vychovaný a strašně se učí a jsou prostě spořádaný a já jsem byla vždycky takový ten ďáblík rodinej a právě jsem chytla takovou tu slinu, jakože bych teda měla jít na tu vejšku, naštěstí jsem se teda nedostala, takže na vejšku nechodím. Tuhle kliku jsem měl taky, no. A myslím, že i Zdeněk, ne? Jo. Jsme tady 3 klikaři. Ale ve výsledku fakt, jo. Já jsem chodil na výšku do 8. patra a na střední jsem chodil ve středu. Ne? A to neví žádná herečka nikdy, jestli ty role budou, to tak je... Já vím, no. No, to je tak vismajor, ale tak druhá pravda je, že... Mladých hereček není nikdy dost, jak se říká. Ano, to... doufám. No to se projeví, uvidíte. No, ale tak ona, jako ta doba je taková, že oni chtějí mít taky nějaký čas pro sebe, že jo? No samozřejmě. No. Jako bez partnera. To vy jste zázračný partner, bez vás se nedá bejt, ale... ta žena může mít partnera, který není taková pecka jako vy.
Aha. A chce být chvíli bez něj. No, protože chce jinýho, lepšího partnera. Chce svýho godlu. No ne, tak to tak má a oni chtějí mít takovou jaksi oblast svýho soukromí, ano, pro přátelství mezi děvčaty a chlap zase má svoje nějaké. Mm-hmm. Samozřejmě. Vy nechodíte na pivo s přáteli, s chlapama, sednout si, pokecat? No, chodil jsem, ale už ne. A s ženou? Se ženou, taky vezmu no, ženu. Ne, ale jestli jste na to do té hospody chodil s ženou? Ne. Ale? Ona... Tak vy chodíte do hospody a my holky chodíme na skleničku, do baru. Aha. Si sednout, jo, tancovat. Jo, tak jako... No. No. Aby se vám to nedosypalo ještě. Nějak to přestává držet, takže dobrý. Tak... Ne, tak to je, tak to je taková věc taky, ona je to generační věc, že jo? Mm. No. Ana je o něco mladší. Jo, no. To je pravda, no. Já jsem měl jinou dobu asi. Ne, ale tak, taky muž to má jiný a chlapský zvyky a taky v Chomutově máte ještě tam vlastní zvyky třeba. To tak bývá, to jsou takový krajový zvyky a tak. To, a vy jste z Prahy? Ano. Jo, jste se tady narodila? Ano. A vy působíte, že jste taková vzorná? Jak jste se učila? Chomutově. No. No, já jsem se zrozila, že tam sedí moje máma a ta se tam směje, protože ví, jak jsem se učila. A nebylo to moc dobrý. Nebylo? No tak to je dobrá zpráva. No. Vy působíte, že jste taková vzornice. Jako. No, působím, ale... Zdání klame. Občas možná. A jak jste na tom s ostatními, co zpívání a takový? No tak mám maturitu ze zpěvu. Takže... Maturitu ze zpěvu? To se dá maturitu? Jo, vlastně byste dělala tu konzervatoř. Jsem dělala konzervatoř, takže mám maturitu ze zpěvu. Dokonce i z nějakého jevištního pohybu, jako stance a z herectví, takže umím jakž tak zpívat, trochu tančit. Byste mohli jezdit se Zdeňkem spolu. Není problém. Tak hned řekl, že není problém, ale paní by jezdila s váma asi. No ne? Samozřejmě, vždycky ve středu. Co? Vždycky ve středu. Ve středu vždycky. Že byste jezdili ve středu vždycky? No. Jako manželka, že by s náma jezdila. Jo, takhle. Že vy byste jezdili kdykoliv a vždycky jo. Ve středu byste vzal paní, jo? Ano. To jste tak hodnej člověk, člověče. No takhle vůbec nevypadáte, že jste takovej dobrák. Byste jednou týdně vzal s váma. No. A proč ne každý den? Až do pátku doma, ne? Cože? To přeci nebude až do pátku doma. Třeba od pondělka až do pátku to nemůžu, vždycky ve prostě, tak ve středu. To budete jako ve středu zábava a zbytek týdne zase. No, zase doma, no, protože... A proč by s váma nemohl jezdit každý den? No, no, kdo by se staral o děti, že jo? No, co vy, když slyšíte, kdo by se staral o děti, jak potom... Jako jestli uvažuju nad dětma, nebo? Ne, no tak to předpokládám, že každý uvažuje nad dětma, ale tak ta žena si to trošku někdy musí organizovat. Napadá vás to někdy? Já nerozumím vaší otázce. Jak to myslíte? Vy jo, Zdeňku? Jestli? Jo, rozumím. Jo. Tak ještě jednou, prosím. Že každá žena uvažuje nad dětma, i muž, ale... Ano. Na tu profesi si to někdy ta žena trošku musí víc organizovat nebo o tom přemýšlet. Já bych chtěla dvojčata, dvě holčičky a potom kluka, malýho ještě. Počkejte, dvě holčičky a potom kluka, to jsou tři děti. No. Jo, čili dvojčata a jedno samostatný. Ano, potom. Případně prhoz by nevadil, jedno samostatný a pak dvojčata. Nejradši bych měla ty dvojčata první. A proč ale... jste dvojčata? Protože to je hrozně hezký. Takový, no že oni jsou potom jako spolu. A vyrůstají spolu a když by třeba potom to třetí děťátko nebylo, tak prostě mají sourozence a je to takový jeden vrch a člověk to má rychle za sebou. Tak dá se to tak taky říct. No. Ale není to tak úplně asi. Druhá věc je, že ono teda jaksi, to je opravdu jenom sen, protože říct si budu mít dvojčata, to opravdu je trošku problém, no. No, to asi jo, ale mně se věci docela plnějí, když si je přeju, tak snad. A kdyby to byly potom trojčata? Tak ideální, to by bylo úplně jako všechno v jednom, tak no. No tak ono, vy máte pocit, že byste nějak obstarala, mohla byste se pak už zase věnovat jako svýmu? To tak s trojčatama nebejvá. No, to, mě je 21, tak já nad tímhle ještě moc jako neuvažuju, ale... No je nejvyšší čas. Ne, to ještě ne, ještě mám čas, chvilku. I když to ono pozor, teď je to všechno posunutý, že jo, teďko se všichni...
Já miluji romskou muziku, takže my jsme tady chtěli z někoho zahrát něco romskýho. Bohlásky. Děkuji, není v tom cukr? Je to nic prostýho. Čajor je, šukar je, na pedestu palamande, na pedestu palamande, čaj je. Čajor je, šukar je, na pedestu palamande, na pedestu palamande, čaj je. No třeba. Třeba. No, ale tak to se spojuje kdejaká nemoc, ano, rakovina ano. S kdejakým způsobem života, když na to přijde. I lidi, kteří žijou velmi spořádaně, tak onemocní. Ano. Ale ten alkohol jako takovej, jsou lidi, co pijou, a říká se, že ty jižní národy, Italové, Francouzi, pijou víno k obědu, k večeři. No, to je... To jsou alkoholici. No, ten se nepřidá. Tady jde o to procentuální zvýšení rizika. Počkejte, Zdendo, moment. Vy máte tu přednášku až od 10. Tady jde o to procentuální zvýšení toho rizika. To znamená, vy nevíte a současně ve vašem životě těch důvodů, které zvýší to riziko, hned několik. Já vím, ale to by museli umírat víc tyhle ty národy, nebo dřív, nebo rychleji tyhle ty přímořské. Ale budete se divit, ono, některé ty statistiky ty média nezveřejňují až tak. Jo, opravdu. No, opravdu, no. Že to jako svědčí tím směrem. No, tak všimněte si, kolik českých médií třeba reaguje zrovna na ty rakoviny, z nichž 9 typů je kauzálně přímo spojených s alkoholem. Devět kauzálně typu, spojených jako... Ano, dokonce dnes umíme i spočítat ten podíl té zodpovědnosti za vznik toho nemocnění. To znamená... Jako, nejsou to veselá čísla jako v tomhle. No ne, ale to znamená, že ten alkohol je daleko výrazněji spojený s možností vzniku rakoviny, než si myslíme. Spousta dalších faktorů, přesně tak. No. Jo. No ne, protože mě to zajímá, protože u všeho ostatního se to důrazně zvýrazňuje u alkoholu, u tabáku a tak dále. A u alkoholu mně to vždycky přijde, že to vypadá, že tam to tak hrozný není. Já se to vždycky snažím vysvětlovat na tom, že vlastně máte dilema, když jste v té nízké úrovni.
jestli jako prospíváte svému srdci, no, protože za určitých okolností to může mít pozitivní efekt, jen je trochu problém, že v tom téhle není jenom srdce. Jo. Tak si můžete vybrat. Jo, že pomůžu srdci a ostatek odejde jako. No a dobře, no ale tak víte co, to je za kult víno, že jo, a vůbec alkohol, ale víno speciálně. A řeknu vám, jsou to hrozny, příroda. No a vedle toho si sedne 20, 25letý, 30letý chlapík a takhle bude básnit o trávě. No. A on má tuto kulturu spojenou s trávou. No. No. No takhle se ta doba proměňuje. No tak já vím, no a to ještě mně přijde, že to jsou takový staromilci, pak jsou ty chemikálie už. Jasně. Ty jsou ještě horší, ano, ne? To jsou takový chemici. Jedni jsou zahrádkáři. Aha. A tam to ano. Jsou chemici. To když posloucháte... A pak jsou lékárníci, to jsou ty ano, tabletáři. Ano. To je prostě taková velmi bohatá společnost. No, tak dobře. To je jednoduchý, to se uvidí. Ale, no tak, ale vemte si, že dneska, když přijdete do hospody, tam pijou pivo, mladý, studenti a tak dále, no tak říkat jim, že to je jed, jako je trošku, to mně přijde jako, že to je úplný blázinec. Já myslím si, že přijít do hospody a někomu něco vykládat není úplně dobrý nápad. Není dobré, jo. Ne. No, to je pravda. To, já se mám rád. Já počkám před hospodou. To, to bych asi byl za váma rychle před tou hospodou. Ale vy jste říkal 2 deci vína nebo 1 pivo, jo, to je strašně. A co když si dám 3x denně 5 piv? Tak to už jste v docela vysoké míře rizika. V čem, prosím? Že jste ve vysoké míře rizika. A čeho jako? Mít takovou nemoc později, ve starším věku. Nebo že umřete. Jeho jsme vyděsili. To, jsem si toho vědom, že to no, je nebezpečná věc. Na druhou stranu, ten si teď váží, že je vůbec živý ještě. Současně snažíme se lidi nestresovat, jako, protože stres je možná ještě horší někde na konci. Co se stalo? Se necítíte nějak dobře? Přemýšlel jsem nad tím několikrát, nevím, co se mnou děje. Najednou jsem se přichytil, že i 2 měsíce nepijí nic. Tak to byl nějaký výpadek jednotlivý, to nemusí být. To může naskočit zase. Moc umíráte, nebo... Ještě nerozumím, co se se mnou děje, tak... Uvidíme. To studujete sám sebe teďko? No tak přemýšlím. Co jste chtěl, Zdeňku? Že jestli to není tam, že umírá jako. Cože? To, že říká, že míň a míň, jo. Tak jestli už to není ten čas, že umírá jako. Že umírá jako, no. že zavírá krám jako. Jo, jo. To pan doktor neví zatím. Neví. On to sám studuje, no. No a s těma malejma dětma, tak co byste doporučil, jak to udělat, aby nebyli teda ani na alkohol, ani na tabák, aby nebyli digitálně dementní, tak... Jako úplně nejlepší prevence jako rodič je být co nejvíc normální rodič. Tak? Normální rodič. No, to znamená nezbláznit se z toho, že jste rodič, nebýt tak úplně upjatý, nebýt tak úplně šíleně alternativní, až z toho vaše dítě jednoho bude hodně alternativní. Vrátí se zpátky do koše, kde se narodilo, že jo? Takže v zásadě základní doporučení, které dáváme rodičům, je jako být normální. Normální. No a teďko tam je ten problém, že spousta lidí neví, co to je normální, a ona se nám ta normalita trošku posunuje pořád. Je to dneska no, hodně rozmělněné. No, má to docela velké výkyvy, čím dál tím větší se zdá. Aha. No a oni tam ještě dopad mají ty sociální sítě a tohle to všechno působení, že to umocňuje a tak dále. A tam se třeba často domlouvají lidi, že půjdou někam pít a tak dále. To posunulo hodně. Jo. To posunulo hodně hranice. Dokonce se z toho stala vlastně úplně taková celá součást té kultury. Součást uživatelské. No, je to, jako sociální sítě je veliké téma v našem oboru. Jo. Spousta lidí se na tom ujíždí, takže dokonce mají problém sami sebe u toho zvládnout. Sami u sebe toho zvládnout? To je to, čím jste začal. No. To je vlastně, už to nejsou jenom ty digitální mašinky a tak, ale vlastně celý ten pobyt v tom virtuálním prostoru. Kdy už nejste s lidma, nejdete si s někým popovídat, nejdete ani na tu dvojku. Ano. Abyste atakoval to zdraví, ale už... A k tomu se ještě šíří to totální dobro, dobrácký dobro, všude šílenýho dobra, až se to nedá vydržet už. A všichni jsou... Korektnosti, dobráctví, dobrýho dobráctví a lidi se předhání v tom, jak jsou dobří. No, a jak se to tak jako kumuluje, tak já nevím, co vám na to říct. No já si na to dám flašku vína, no. Možná někde na konci to bude lepší než ten stres.
No ne, tak se tady nebudu čekat na tohle to buď, a nebo že budu dělat taky švihlý, jo. Je to opravdu komplikované, jak vlastně mluvit o tom, co je normální a jak zůstat normální. Jo. Hmm. No ono je to čím dál těžší, protože čím dál méně se více je teda to normální. Já myslel, že hrůzy jsou ty, jak ty děti furt něco tohle a tak dále. To je vlastně to, když jste tady několikrát dnes zmínili k těm médiím a to, no, to vytvoří, tak tady se vytvořil takový příběh vlastně o tom, jaká je to strašlivá hrůza. Ono to někdy jsou jako poměrně velmi smutné příběhy. Samozřejmě tím, že jsou to malé děti nebo někdy velmi mladí lidé, tak to je smutné. Ano. Na druhou stranu se ale tak trochu zapomíná, že právě ten opačný konec je taky smutný a současně, že jich je tam opravdu hodně. Že jich je hodně. Ano.